How long it takes? From here to about 1 hour, 20 minutes. Zabereme nějaký výstav. Tři. Na tři, tři. 21 korun. To je tak. S odvětrání. We need a big car, we are 6 people. Za ten stánek s tou červenou střechou, a co tady dělají vůbec? Přírodní, je to... So you want to go to fail cap or wind cap? If it is possible, we want to see both. Já bych si počul mažerární jako. Nějakého netopíra najít. Světýlko, na konci tunelu. Louže. Louže. Bacha, zlomený prkno. Bacha, takový prkno, který asi toho moc nevydrží. Tyhle země lidi. Uf.
Co? Padlo ti čelo. Co stává, když točíš? Jaký to bylo taky? Výborný. Ačkej. Musím se nás čekat. Čekej. Hello. Hello. Tak co mám dělat? Tak jo. Do you know Czech? Krát. Krát.